Ahoj, já jsem Tommy Bar, vítám vás na kanále Tommy Bar 0904. V dnešním videu si proběhneme první, druhý, doufám, že i třetí týr za americké letectvo, všechno v historických bitvách. Abych to dlouho nedržoval, pojďme se podívat do první z nich s tímto F2A-3. Je to Brewster Buffalo, vyzbrojené 4 kulomety, ráže 12,7. Takže dost řečí, pojďme na to. Tak, vidíte sami zhon na letišti, máme tady sebou i dvojku, což už mě, no dvojky, což mě trošičku znervozňuje. Přece jenom malé je to silný letadlo, tohle ten Brewster Buffalo. Má to tuším battle rating 2,7 na arkádě, kolik to má na realistický bitvě, jsem se fakt nekoukal, kouknu se když tak. Každopádně je to dostatečně rychlý a dokonce i dost obratný letadlo oproti reálu, kde to bylo dost takový letadlo k ničemu. Mohli by vám o tom vyprávět letci ze Singapuru, kde je pravda, že tam byli Japonci proti ním a Japonci je tam rozsekali úplně na hadry. Historie tohohle letounu, byl to konkurent F4F Wildcat. Nakonec se Wildcat ukázal jako mnohem a mnohem lepší než tento letoun a samozřejmě se ujal, pokud chcete víc vidět, tamhle zrovna letí pode mnou F4F, chystám se na něj, bude to v následujícím videjku s tímto letounem, takže budeme moci porovnat vlastnosti těchto dvou letounů. Já se ozvu, až bude nějaká ta akce, abych dlouho nezdržoval. Tak, ne, že by byla akce, ale rozhodl jsem se dělat dvojku tamhle Havokovi A20. Myslím si, že to je asi tak správný. Letím pod mrakama, protože tady ta deka je opravdu hustá a není nic vidět, takže myslím si, že je zbytečný stoupat nahoru. Bez tak by tam bylo hejno 109 nějakých určitě. Takže si myslím, že tady budu užitečnější, když budu pomáhat tady tomu Hákovi a budu tady někde čmuchat okolo a hledat enemáky. Nehodlám plejtvat nábojema svýma cenejma na pozemní cíle momentálně, jednak to nepotřebuju, protože letadlo má úplně vyzkoumáno do fůlu, peněz mám dost, takže v klidku a pohodě. Nechám, ať si to likviduje tam ten Havok. Jenom budu hlídat okolo, doufám, že se nerozfláká. O, výborně, Havok trefil, rakety má, pokud já vím. Zatím nikde nevidím, že by likvidovali enemáci něco. Čili usuzuju, že jsou všichni vysoko a jsou to samé stíhačky. Vidíme. Stále se rozhlížeme a máme první kontakt. Takže já se otočím a asi poletím na něj. Co je dobrého na tomto letounu? Je to poměrně obratné. Po letadlo nemá to víceméně téměř žádné záludnosti, což je jenom dobře. Mladom tady něco ale je, do prdele. Havaroval, no tak to je teda vynikající, ale tamhle jsem viděl dalšího. Heinkel 112. Jsou tady proti nám dvě skupiny, kde ten Havok, tamhle, ok. Jsou tady proti nám dvě skupiny, když se na to podíváte. My máme také dvě skupiny, takže je to vyrovnané, takže bez problému. Fighter, to je druhý týr, 112 je první týr. Jde jenom o to, jestli je to ta vyzbrojená dvěmi kanóny ráže 20 a dvěma kulomety, pardon. Čechomilové určitě odpustí. Spouští se na ně F6F, no tak to bude mít asi krátký proces. 112. Pokud ji netrefí on, tak bych ji mohl zdolat já. Ona je dost rychlá. Tam letí bombardéři. Letí stále ode mě, nevím, co se jí stalo. Aha, už vím. Dostala zásah. A ten, koho jsem hlídal, do prkínka fix, vidíte, jaký jsem vůl, tak ho oddělal. Himlaudon, to mě sere. Takový jsem já blbec. Do prdele. Neuhlídal jsem ho. Myslel jsem si, že to bude v pořádku. Nebylo to v pořádku. Tak budu si muset nastoupnout, protože pokud já se dobře pamatuju, ten Schwarm byl ve skupině.
Takže tam budou podle mého názoru dva. Vidíme tamhle jako tečky. Nebo ho, jedno ho vidím jako tečku. Utočí naše pozemní cíle. Už vidím oba dva. Ano, jsou tam oba dva. Friedrich, nic moc. Jo, tak. 110, to jsou nebezpečné stroje, jo, nebezpečné stroje. Chce to na ně použít takzvaně boom and zoom, nebo udeř a uteč. Úplně nejlepší by bylo, kdyby si mě ty bestie vůbec nevšimly, jenomže to se asi nestane. Tak, máme dostatečnou rychlost, budu si ji držet. A 110 není příliš stoupavý typ, takže bych se mohl pokusit tím zdrhnout do výšky. A samozřejmě do mlhy. Tak, střílí jedna. A ještě tady někde musí být druhá, ano. Takže klapky. Pěkně mu tu jeho sračku rozstřílejmeš. Tak, oba dva jsme zhmotnili, jak se říká. Jak říkám, tento letoun je výborný a pokud neuděláte zásadní chybu, tak nemáte víceméně žádný problém. Trošku si ubereme plyn, abych si vychladil motor. Nábojů mám ještě kolik? 771, to není špatný. Pomstil jsem teda svého sestřeleného druha. Hrozně mě to mrzí, že jsem ho neuhlídal. Nicméně, co se dá dělat, no, tak prostě jsem se odpoutal, no, chtěl jsem pomoct a nepomohl jsem. Tak tamhle jsou další 109. Friedrich, tam tu druhou nevím, bude to patrně Ečko. Ještě si uberu na 80%. Aj. To jde syna. Sere se mě za zadek. Klapičky ubrat plyn, odbrzdit to a teď přidat. Spáhneme klapky a pověsíme se zručně za ní. Krásně šla. Hybrida špatná. Tak, to bychom se zbavili třetího mezulána. Tak tamhle ten Friedrich. Bereme plyn zase. A pardon, to jsem byl já, kopnul jsem si do stolu, omlouvám se za rušivý zvuk. V řadě těchto letounů, takzvaných Bachroňů, budeme pokračovat tím Wildcatem a pokud se mi to ještě zadaří, tak P47. P-47 Thunderbolt. Byl to spíš takový bitevní letoun. Myslím si, že jako i stíhací ano, ale tam hezky. Ty ho zhmotnili velice, ale opravdu velice pěkně. Tak kde jsou? Tamhle HSK ještě. A aha, tak už je konec. Pro naše enemáky to skončilo tahle hra. Bylo to velice pěkné, mně se to líbilo, tuším, že mám 3 sestřely, ano, takže já jsem spokojený, no a uvidíme další hru. Jako další letadlo, se kterým si to zkusím, v historické části bude tento F6F-3 Hellcat. Nástupce to Wildcatu, ve své podstatě je to i příbuzný, tak trošičku, tou stavbou s tímto břicháčem F2A-3. Wildcata lítat ne, že bych nechtěl, ale není to až tak úplně nejlepší letadlo do historické části, takže zkusím spíš tohohle z toho Hellcata.
Já už nevím, co jsem komu provedl, jo, ale já už tuhle tu hru s tím tím letadlem letím po čtvrtý, za sebou v řadě. A letěl jsem to i s tím Wildcatem, letěl jsem to i s tím Hellcatem a neustále mě to hází do téhle prapodivní hry, kde letíme proti Britům. Nemáte absolutně žádnou šanci, prostě ty Britové nastoupají vejš, jsou prostě, to je v prdeli. A s Britama lítat nechci teďko, protože jsem slíbil ty Američany, no tak ty Američany. Ale už jsem teda unavený z toho, musím se přiznat, znechucený, protože to je neustále dokolečka. Pro Kristovy rány, ty vado. No hrozný. No. Podíváme se do kabiny. Já se ještě počkat, změním směr trošku, abych měl trošku klídek. Tak abych jenom nenadával, tak Hellcat je poměrně solidní letadlo, to zase jako o tom žádná, je to rychlý letadlo, perfektní. Kabina už je modernějšího typu, vidíte sami panely po obou stranách, pilot má vše po ruce, plynová přípust. Samozřejmě nesmí chybět umělý horizont, kompas, výškoměr, benzín a podobné věci, vše je zde. Super, moc se mi to líbí. Výhled je, řekl bych, docela solidní. Samozřejmě zase dozadu je to takové nic moc, spíš nic než moc. Jak je to prostě už tímhle tím typem dáno, chybí tam ta kapka, ten kapkobitý překryt. To měli až potom P47. Tenhle ten Hellcat, ten to neměl. Tak já se samozřejmě ozvu, až bude nějaká akce a už budu opravdu naštvaný, protože už toho bylo dost s těma Britama. Klidně bych raději proti Japoncům, úplně vážně, aby byla nějaká změna. Tak pomaličku už jsme objevili enemáky, jsou tamhle dole. Jak jsem zmiňoval, jsou to Britové. Tamhle vidím před sebou kontakt ještě jeden. Takže neprodleně stoupat. Nehodlám se tady nechat překvapit zase z vejšky a udělat tu samou chybu jako předtím, kdy jsem opravdu s tím Wildcatem i s tím Hellcatem se nechal překvapit z hora. Velice, velice nepříjemný Typhoon. Typhoon si myslím, že není obratnější jak Hellcat. Proti tomu Hellcat, jakmile dosáhnete výšky někdy kolem 2,5 kilometru, omlouvám se, tak se z něj stane poměrně solidní letoun. Tak do Typhoona už kropí můj kolega na tomtéž letadle, ale evidentně to nezvládnul. Srazili se do háje modravýho. Tak to je škoda, to je škoda, to je škoda. No, to se dá nic dělat. Tak žádnýho dalšího nemáka už tady nevidím. Až tam na to Harika, který tady zápasí s kolegou na Hellcatovi, zkusím si tam snést. Myslím si, že tam nebude sám ten Hellcat, to je mi úplně jasný. Pozor na rychlost u tohohle letadla, on sice akceleruje velice pěkně, ale jakmile se snášíte na svou kořist, tak dávejte majzla. Protože on potom nechce moc zatáčet. Že s tou rychlostí opaprně. No teď jsem to říkal, že jich je tady 1 200 000 do prdele. Dostal kritičák, což je dobře. A já, protože mám Hellcata, tak jim zdrhnu nahoru. Velice rychle a zručně. A teď budu praktikovat tu samou taktiku, co ty kurvy, s odpuštěním kurvy, praktikovali na mě. Boom and zoom, neboli udeř a uteč, ta nejlepší možná taktika, kterou můžete dělat proti těm pacholkům, který už jsou potom dole, tak opravdu jako je to velice účinné. Jeden dostal kritičák, mám takový pocit, že to je tamhle ten zrovna, co se snaží zdrhat.
Nebudeme mu to usnadňovat ani omylem, sneseme se pěkně za něj a jo, dělá to velice pěkně. Jak říkám, jakmile Hellcat má velkou rychlost, kolem 500 km, už se mu moc nechce zatáčet. Já ale spíš půjdu pomoct tamhle, protože to si myslím, že bude mnohem asi potřebnější, než se tady cvrdlika s jedním pasdrátem a nechat kolegu ve štychu. Netrefil jsem, to nevadí. Oni mě taky ne. Za pomocí boostu zdrhnu. Doufám, že jsem je natáhl na sebe, alespoň. Nenatáhl, to mě hrozně mrzí. Mě všem hrozně mrzí. Spitfire dostal, tamhle je ještě ten další Harik. Takže klapičky rychle, dostal jsem asistenci, což je dobře. Já to víš, kamaráde, jo. Tak, F6F se vrací, výborně, to jsem rád, protože mě pomůže s ním. A, promáchnul ho, to nevadí. Vadí. Ten kluk na tom Hurricanu, už havaroval, skvělá práce. Tak, já se porozhlídnem, jo. Rychle se porozhlídnem, zbyli tady raz, dva, tři, čtyři. Na letišti nevím, jestli je to úplně to nejbezpečnější. Ale nic jiného nám nezbyde zřejmě, budou se tam všichni opravovat, kolik mám, ještě mám hodně nábojů, takže to je bezvadný. Hellcat je v tomto směru dobrý, ale jak říkám, jakmile vás překvapí ze zhora a nemáte prostě šanci. Fighter stoupá, dělejme to samé, rozdělíme se, já půjdu doprava, já pevně věřím, že kolega se dívá. Vždycky se snažte svou kořist, já vím, že takovýhle název lidi nemají rádi. Svou kořist obklíčit. Ve své podstatě tím znemožníte akci té kořisti. Vyhýbejte se čelním útokům a už samozřejmě útokům s Bufighterem. To je prostě na čelovku s Bufikem. No, tak to je akorát takový brus. Doufám, že přidáme se rychle rychlost. A máme toho pacholka. Stal kritičák a hoří. To je ovšem smutný příběh. Doufám, že mi ho nechá. Tak, tam letí další Hurricane. Jakmile máte samozřejmě výškovou převahu, je to báječný. Potom se to lítá, hele. Aval, tenhle ten, ještě ten Spitfire. Dostal zásah do levého křídla, to je dobře. A je ve vývrce. Skvěle ho dorazil můj kolega. Vynikající spolupráce, to se mně líbí. Takhle je to perfektní.
Spitfire je po vzletu z letiště a má samozřejmě malou rychlost. Takže já ho jdu zkusit načnout. Tamhle letěl Blenheim. Okay, nice. Bohužel byl asi trefen můj kolega, jak se zdá. Jo, vypadá, že je, protože letí se mnou. Mně se tam na to letiště ale vůbec nechce. Na druhou stranu je tady poslední, no tak uděláme asi půle. Naberu rychlost, co to půjde. A budu pevně doufat, že mě ty paskřivci netrefí, naopak, že já trefím toho Blenheima. Natolik, že... Ah. Wow. No, to bylo úplně vedle. Nepřátelský tým přišel o všechny stroje. Tak to je, přátelé, snad poprvé, co jsem vyhrál s Američanama proti těm paskřivcům. Výborně, perfektní hra. Doufám, že se vám to líbilo stejně jako mě.